Zdejme, já jsem živě vás u HCček na serveru Survival Games a jak tak nějak, už tak nějak zase tušíte, tak mám rozkopnutou hru, nebo rozehranou, nebo rozkopnutou, jak tomu chcete říkat, jak tomu klidně budu říkat. Každopádně, mám tady hezky rozehranou hru, mám tady plno věcí, zase tak plno úplně ne, ale tak vzhledem, že vzhledem k mému stylu hry, tak je to celkem slušný. Ještě bych si mi hodil nějaký redstone, ale ty kašlu dá se musím tak nějak naenchantovat, protože nestíhám, jelikož si chci enchantovat ještě předtím, tak fakt nestíhám, tak. Rychle, tady to si udělám, full diamond asi nebudu mít, protože si plánuji udělat ještě nějaký meče. Tady je to tak, že si neudělám kalhoty, bych to tak viděl, udělám si dva meče, jop, takhle. Takže tak. Takhle dva meče mi dejte. A to je tak nějak všechno důležitý. Neudělám si ještě kalhoty, takže mi udělat ty kalhoty, to bude dost těsný s těma kalhotama. Hezky 15 rovnou mám na envelku, tak. Sem mi hoďte enchanták, já jsem zase, nejdřív si potřebuji hezky vykraftit, celkem dost mám buků, knížek. Což je celkem super, ještě si tak nějak tady koupím celý tom. Ještě jednu, kolik mám, 8, to by mělo stačit celkem hezky. Tak, už mám jenom 3 minuty, takže musím trošku rychlejc. Tak se to ještě nějak vytěžím, 8 dejte to sem. Takhle, dobrý. A co je snu, Sharpne 2, nebo Power 3, nebo už nějaký kraviny, tady už stejně zajímavého nedostanu, takže Sharpne 2 si určitě vezmu. Takže Sharpne 2, co dál? Blast Protection, Knockback nebo Protection 2, já si vezmu vlastně nějaký něco na armor, protože to je ideální, buď to Protection 2 na helmu, já si vezmu Protection 2 na helmu, protože why not. Na meč Sharpness 2, to je docela dobrý, na knížku nic moc, a na boty nic moc, takže si asi půjdu do toho Sharpness 2 na meč. Tady zase nic zajímavého, tady nic zajímavého, tady nic zajímavého. Tady tak nic zajímavého, to by byl blbý, že tady není zajímavého. Tak já se enchantnu, dejme tomu sekeru a jdu dál enchantovat. Feather Falling nechci zrovna dvakrát. Protection 2, to zní zajímavě. A tady zase nic zajímavého, ještě co jsem dostal na tadyto? Tadyto, tak já jsem vezmu Protection 2. Co dál mi tady dáte? Spíš tady nabídnete. Fire Aspect, to je hodně dobrý, jako Fire Aspect je dost geniální, tak si vezmu ten Fire Aspect, bych to tak asi viděl. Takže nice. Protection 2, já nechci Protection 2 na boty, já chci sakra ten Depth Strinder, tak mi to prosím dejte, ne, tak to není Depth Strinder, zase to je něco jiného. Něco tady random enchant, no, abych dostal Depth Strinder, třeba dostanu. A budu spokojený, zatím žádný Depth Strinder, jako vážně. Prosím, ne, to si děláte ze mě strandu, OK. Ještě minutu, takže tak nějak stihnu skutečně něco na to neenchantovat, takže dejte mi sem třeba, nevím, kamenný meče, takže ještě tak. Takže sakra jsem si vyhodil tady to, to je celkem jedno, teď ještě. Nice. A já nebudu mít dost levelů. Sakra, jeden level. Snad to stačí, když vykopu. Doufám, že jo teda. Takže. To je Depth Strinder, ne, já chci Depth Strinder 2, 53 sekund mám. Já potřebuji ještě jeden level, to stihnu v pohodě, prosím. Jeden level mejte, protože Depth Strinder 2 je sakra OP věc. Depth Strinder 2 je tak strašně OP, prosím. Rychle ještě jeden level. Tam jsou emeraldy, jedno emeraldy. Protože ještě se potom budu potřebovat spojovat a nějaký level navíc budu potřebovat, takže se vytěším emeraldy. Já nemám vůbec žádný ty, já vůbec nemám to. Nemám jídlo, takže nemůžu teď moc jíst, ale. Tak, dejte mi sakra, si musím vykraftit bookshelfu, že jsem si ji předtím rozbil, takže ještě musím vykraftit. Ale ještě stíhám. Na mocí dalších ta už moc nestihnu, ale aspoň budu mít Depth Strinder, což je můj vysněný enchant, takže Depth Strinder a jsem spokojený celkem, tak. Armor mám slušný, teď si ještě pospojovat meče. Tak. Tak. Teammate mám mrtvýho, jo, já jsem měl vlastně úplně příšerního teammate, to jsem zapomněl říct, to můj příšerný teammate. Spadal do lávy a pak jsem aspoň sebral jeho věci, takže. Měl pár knížek, takže to se určitě vyplatilo, takže. Tak to je 3 levely, to se vyplatí, to je úplně v pohodě. A Fire Aspect další třeba. Nice, tak dobrý. Myslím, že super. Nebudu mít teda ty tři poušny, protože nemám dostatek redstone, ale to se tak nějak bez toho klidně i obejdu. Dokážu to přežít i bez toho, i bez Fire Protectionu, protože mám přece vodu, takže to je tak v pohodě. Tak, ještě si udělám jabka, těch mám docela dost, takže určitě super. 5 tablet, to mi mělo bohatě stačit.
A ještě jsem si udělal proci taky docela, se bych rád udělal, takže zatím to vypadá na dost dobrou hru. Snad to nebylo jako minulou hru, což ta asi nevidíte, tu moji minulou hru, ale ta byla tak strašně příšerná. Já jsem 10 minut, od té doby, co začalo PvPčko, tak 10 minut jsem nenašel žádného hráče, takže mi vypršely všechny poušny. A kvůli tomu jsem potom umřel, protože už jsem neměl žádný redstone, takže jsem neměl poušny a všechno, bylo to tak příšerná hra, tyjo. Tak, a ještě tady nastavím ičko, abych tak nějak viděl víc. Takhle, a vidím víc, takže můžu jít tak nějak někoho zkusit najít. Jestli jsem tady ten, tady tu šunku. A jdu s špatným směrem, měl bych jít trošku víc na mid. A tu minulou hru, to ne že bych v té minulé hře třeba byl někde na pokraji mapy, já jsem byl prostě na midu, 10 na midu jsem byl tak. Tak 6 minut jsem byl na midu, protože jsem nějakou dobu šel na mid, ale prostě vůbec nikdo na midu, byla tam jedna mrtvola, to bylo všechno, jedna mrtvola. Tak, a snad teď bude nějaká normálnější hra, nevím proč jsem si vypil pouštím tak strašně brzo, ale už jsem to tak nějak udělal, takže s tím už nic moc neudělám. A já jdu teda na mid, mám depth trainer, takže se budu trošku docela dost rychle pohybovat ve vodě, což je absolutně super, a teď vidím hráče, což je celkem super, takže si s ním napko, a jdu za nima. A se o mě tak nějak vědějí a nevypadá, že jsou ze mě nějak moc nadšený, protože si tam ještě chtějí enchantovat nebo dělat nějaký kopečiny, ale to mě nezajímá, jak zabít. Tak co, počítaj na mě vodu. Proč tam sakra stál, tyjo? Dobrý. Tak pojď, jdem zase nahoru, on se mě shodí, já se zase otrbakitnu. Co? A, on utíká. Ale tomu nepomůže, protože mám Depth Trainer, haha. GG. Konečně nějaký fight, ne jako minulou hru, to byl příšerný, tyjo. To bylo peklo. Tak, tady to mi krásně dejte všechny ty věci, které jsou absolutně k ničemu, ježišmarja, budu měl příšerný věci. Ty kalhoty jsem si tam mohl vzít, protože ty by se mi trošku hodili. Když nevím, proč jsem je vyhodil, dejte kalhoty, jo, to by mělo tak nějak se vyplatit. A ještě se tak nějak bych si tam kouknul klidně. Jak tady má s věcima, tady je moje voda. Dejte mi, what? Vodu mi dejte, dobrý. A nahoře tam ještě něco určitě bylo, takže si tam musím jít kouknout. Třeba tam budu nějaký jabka nebo něco, co se hodí. Takže tak. A diamondy nějaký, ty nějak to vůbec nepotřebuju. Hlava, to nějak stejně tak nepotřebuju, ale klidně ji vykopu. Hele. Já jste na něčem tu. Kam jsi mysleli kalhoty? Čím jsi se sakradal sem? Dobře, dejte mi kalhoty. A tady ty mi dejte. A tak tady nic není, tak já si enchantnu random boty a bych si tam protection jedna aspoň, abych měl. Takže tak. MLG pak je 360, easy. A jdem dál na mid, kde to je? Tady je tu mid, na hra, tak. Jdem na mid. Ještě jo, 200 bloků, to je celkem kousek, to je witch hatka, tyjo. Fakt bych nechtěl být odpojuznovaný, tyjo, od witchky. To by byla poslední věc, co bych tak nějak chtěl tady. Dobře. A nikdo tady nevidí, nikdo tady není po cestě. Proč to je vlastně tady ten příšerný biom? Tady ten biom je tak strašně hnusný. Minimálně na PvP, čili jsou všude tady ty liány blbý. Potom ty lilipedy, který si myslím, že s tím antičítem budu extrémně lagovat a strašně moc vody. No mě to vlastně nebaví, mě ta voda vůbec nevadí, já jsem s tou vodou absolutně spokojený. Počkat, není mít na vodě? Není mít na vodě? Protože to zatím docela vypadá. Hej! Jestli bude mít na vodě, tak já mám vyhranou hru normálně. On je mít na vodě? LOL, tak to nice! Tak to jo, rip v ostatní hráči, pokud tam nemají taky Depth Trainer, což je dost možný, že nějaký budu mít, ale já mám docela dobrý Depth Trainer 2, takže budu extrémně rychlej a myslím si, že to bude hodně zajímavý. Tak, mít je tam na vidět, což je super, je to příklad tady tím, jo, přímo tamhle, takže to je absolutně super, ono to vlastně jenom jeden blok to, takže tady budu moct docela hráči pohybovat, i kdyby neměl Depth Trainer, že prostě budu pokládat bloky pod sebe, ale i taky to pro mě docela výhoda, že. Teď mi to lagbacklo. A zase tady nevidím vůbec žádný hráče, to je ta srandu. Ale aspoň mám nějaký nedrvart, takže když tak můžu zase udělat nějaký poušně navíc. Což bych vlastně mohl udělat rovnou teď, protože mi to za chvilku bez tak vyprší, abych měl do zásoby. Neříkejte mi, že jsem si. Jo, už jsem si řekl, že jsem si vyhodil brewing standy. To by nebylo dobrý, to by nebylo vůbec dobrý. Tak. Ovce mi tady blokuje cestu, to nějak ani nevadí. A tady to s něčím, protože kdyby třeba neměl někdo brewing stand, tak víte co. Tak co, zase nikdo tady není, jo. Ještě 20 hráčů, což je to docela dost, takže by to ještě třeba někdo někde mohl bejt. Není? Že to by bylo ideální, kdyby to někdo byl někde. Tady je nějaká mrtvola.
Což znamená, že tam někdo umřel, což znamená, že tam, že ho někdo zabil dost možná, nebo spadl do vejdu. Hele, je tam někdo, je tam někdo. Tak pojď. Tak pojď, na smrt. OK, ten je mrtvej. Ten neměl vůbec žádný věci, nebo měl ten nějaký věci už připravený, ale přijde další hráč. Tady jsou další hráči, už jsou dva hráči, takže to bude trošku zajímavější už ten fight. U borderu někde. Budu trošku jít sníky, aby se mě nevšimli, třeba nemá zapnutý vzduchy, takže by se to mohlo využít. A nice. LOL, oni si prostě smutali armor zrovna předtím, než jsem do nich šel. Chudáci ty, já se teď za to úplně cítím blbě strašně. Ale tak, já jsem neumřel, takže... A mě ty plno poušnu, tyjo, to se mi hodně líbí, protože jsem si sem dal nevím proč knížky. A ještě dlouhá doba, než bude teleport, OK. Tady je plno věcí, ani ty hlavy nepotřebuju, sakra. Tady nemá nic na enchantovaného, sakra, co dělali celou tu dobu, když tady naenchantovali. A tady mám nějaký meče, ty meče by se mi teoreticky mohlo hodit. OK, tak nemohli. Ale ten ze sharpness trojku docela jo. Ten zase jo, tak si tady jdu hezky dělat tohleto. Krása, sharpness 4, nice. To je super, má strašně moc jabl a mohl bych si udělat ještě nějaký další, takže si udělám další, protože why not. Dostatek jablek je vždycky důležitý. A není nich nikdy dost. Tak 23 jablek, myslím si, že super. Tak. Už jim za chvilku vyprší poušny, takže ještě chvilku počkám, abych měl i do tamtoho refillu, teda refillu, co kecám, do portu. Tady nic zajímavého tak nějak asi není, co koukám, takže bych dokonce i mohl spálit. Takže to spálíme. Tak. A ještě 7 minut, já už si vypiju, ne, ještě ne, ještě si počkám tak půl minutky a pak si vypiju poušny. Abych se potom neportnul a nevypršel mi poušny a všichni mě nezabili. To by nebylo hezký. I když já plánuju tak nějak vyhrát ještě než to skončí, nebo vyhrát nebo prohrát, protože potom je hodně blbý hrát s hráčema potom co se to portne. Jakože když tam seš proti dvou hráčům, tak je to hodně potom na nic. I proti hackerům to je hodně na nic, protože tam je, to je prostě jenom volná plocha a tam tě můžou vyhitovat. Zatím to celé, tady můžeš pracovat s prostorem a se vším všude, takže je určitě lepší to prostě vyhrát ještě než se portne. Tak, tady vidím hráče. Ani tady dokonce umřel, co to zále, že tady umřelo. Tady jsou nějaký fighty. Tak pojďte. Já mám Depthstrinder, takže všechny jsem schopný zabít. Takže, OK, ten má luk, ale já mám Depthstrinder, takže žádný luk se před neschová, teď nevím, co jsem řekl, ale vidíte, tady je prostě Depthstrinder jako. Proti tomu se nedá bránit. Tak, hlavu nepotřebuji, já si vezmu tady nějaký věci, jestli neměli, pochybuji, že by měli Depthstrinder, to by asi takhle nebyly to. Já tomu říkám Depthstrinder, nevím, proč tomu tak říkám Depthstrinder, měl by to být asi Depthstrider nebo takhle nějak. By se tomu mělo říkat, ale já tomu říkám Depthstrinder, protože jsem asi divnej. Tak, tady plno věcí, luk nějaký tady není, tady je luk. I když ho nějaký stav nepotřebuju, ale tak třeba by se mohl chodit někdy. Tak. OK, já na to kašlu, já jdu zase pokračovat v zajbení. Mám 7 kilů. A je tady ještě, kolik tady je týmu? 9 hráčů, 6 týmů, takže 3 týmy tady jsou. Jo, to by dávalo smysl, co se koukám do toho. Možná i víc, jo, ne? Teď nevím, jak se v tom teď nevyznávám úplně zrovna. Tak. Já si s ním jabko, protože mám dost jablek a tady vidím hráče. A počkat, teď není dobrý, já si musím ještě. OK, tak to je hodně špatný hráč. Takže se ho jdu zabít. Tým. Ne, nechce týmovat. Já bych s ním stejně netýmoval, s ním bych ho zabil, ale. A co má za věci nic moc, ale má jabka, takže si vezmu a rozbiju mu hlavu. Tak. A ještě plno hráčů, takže no, zase tak moc plno ne. Taková desítka by to mohla být krásná. Desítka. Ještě budu hrát proti nějakým camprům, spíš teamroom, takže to bude taky zajímavý, ale řekl bych, že by to měla být v podstatě vyhraná hra. Doufám, že tady nebudu nějaký hekři, teď umírá nějaká Alenka. A kdo tady má tak docela dost skillů. Co se koukám... Teď ten Rager, což je, jo, hladový vlk a ne, to není se hladovým vlkem, to je solo, takže ten by taky měl být snad v pohodě, teď už je nějaký hráče. A doufám, že tam mají Depthstrinder, protože jestli jo, tak je to nic. Hele, tady jsou ten hladový vlk. Takže ho musím nějak zabít. Mám Depthstrinder, takže mi dá sotva jeden hit. A tady další týpek. Tak pojď. Ne, tady nesnáším liány, jo. Ty jsou tak strašně otravní věci, ale jsem tam sami oba dva, protože prostě Depthstrinder je OP. Tak. A zničím si hlavu, s ním si jabko, nevím, proč ještě si nebudu jíst jabko, až tak potom. A tady si vezmu, jaký věci tady máme. Co tady máme, co tady pro mě máte.
Tady si fakt nechci vzít, tady to zní zajímavě, to si určitě vezmu, tady mám stejný. Lau si klidně sem položím, i když já se stejně budu soustředit na fighty ve vodě. Knockback nechci. Tak asi bych řekl, že mám celkem věci, což tak nějak potřebuju, takže... Hele, punch look, už je trošku něco jinýho. Punch look je už něco jinýho, ten si určitě rád vezmu. Mám všechny poušny, takže už akorát najít ty poslední dva hráče, který nejsou ani v týmu, takže úplně bych řekl, že to bude easy hra. Úplně easy hra, tak. A vůbec nevím, kde jsou. No, ona je bariéra, donutí se mít. Já se tak nějak tady můžu oběhnout kolečko. Třeba se nějaký objevej. No to nebudu hackovat. No, kdyby hackoval, tak bych aspoň měl nějaký název pro video. Tak nevím, jak bych to pojmenoval. Tak, tady jsou nějaký bloky a tam byly ty hráči, co sem přišli a co jsem je potom zabil. Takže to asi nebudou nějaký tady ty vani. Jestli budu tak nějak plavat, protože why not. Tamhle. Jako, ne, to jsem akrát, ne, to fakt někdo blokuje, jo. Já jsem si říkal, to se mi takhle načítá divně. Ale co někdo blokuje? To trefím? Ultimate bullshot? Já jsem špatný s lukem, jo. Dobrý. Tak pojď. Jo, tady už tady mají nějaký fighty, tak jdu tady toho týpka zadupat do bariéry. No, tady už to máš marný, hoch, už to máš marný. Pokud nemáš Depstrinder, tak to máš prostě marný proti mě. To máš za věci, vezmu si věci a jdu zabít posledního hráče. Ať už to máme vyhraný 11 kilů, takže myslím si, že super. Doufám, že nehackuje, protože zatím to vypadá jako hacker docela. Steve, divnej nick s capslogem. Není to hacker. Není to vůbec hacker. Tak pojď. To se dostávám, ale to se dostávám, tak já se stáhnu. Já se stáhnu, já back mám dost, takže to se hezky doregeneruju. A můžu jít proti němu, on se bojí proti mě jít do vody, ale... on má hacky, on má fakt hacky, to si dělá ze mě srandu. On má fakt hacky. OK, tak tady to bude trošku zase brutálnější. Tak co, jdeme spamovat lukem. Řekl bych, že nebude mít moc jablek, takže... Už to pomalu půjde a teď se stejně zredukuje bariéra, takže... To tak nějak... Sundám v pohodě snad. Nebo nevím, jestli měl hacky, tady to nebudeš dělat, tady to není vůbec hezký, tady to. Co děláš, GG! Takže to bylo všechno z toho videa, doufám, že se vám to líbilo, když tak dejte lajky, komentáře, měl jsem 12 kilů, tady ten týpek poslední, nevím, jestli tam měl hacky nebo neměl. Kouknu se do toho, do záznamu videa, abych to nějak poznal, protože ten hit na souši byl úplně divný, to bych řekl, že fakt měl hacky. Ale rozhodně dobrá hra, taková až moc jednoduchá pro mě bych řekl, jakože fakt až moc jednoduchá, měl bych hrát asi víc, spíš 3v3 nebo takhle, nebo spíš, tady není problém s tím, že tady bylo, že tady byly týmy, tady byl problém s tím, že byli všichni strašně špatný. A taky, že jsem byl moc OP, že jsem měl Depstrinder, protože Depstrinder prostě... To bych byl schopný vyhrát s tím Depstrinderem, nebyl toho hackera, tak bych klidně vyhrál s full ironem, protože to si prostě týpek nedá hit, když se snažím, aby si nedal hit. Každopádně, to bylo všechno z toho videa, doufám, že se vám to líbilo, když tak dejte like, komentáře a ahoj!